Siska to mají schovaný, protože by se s tím vypořádali, myslím, že velice rychle. A zbytek už teda kamarádi si tak nějak otevřeme my. Ale třeba jednu tady tuhle drobnost. Zástupní prsten. Miláčku. Miláčku. Kurva, mě bolí kolena, já jsem měl dneska leg day. Tak pokud říkám ne. To teda, jaký ne? To stříhnu a znova. Ukaž tu nádheru. Takovej briliant. Božka z prasečáku říkala. No nádhera. Tak jo, jdeme si rozbalit dárečky a užít si zbytek večera, podívat se na Sám doma a tak dále a tak dále. Tak super, tady mám za dáreček. Miláčku, byl jsem tento rok hodnej? Ne. Nebyl? Co pak to tam asi máme? Tak máme tady peřiny vlastně a co je to druhý? Polštáře. Peřina a polštář. A co pak bude tady? Pojďte si podívat, co tam je. Tak vidím hovno. To nevadí, že to trhám. Není to na příští rok. Daisy! Wow! Něco z jisku. Co to vůbec je? Co to mu říká, kurva? Ty žádný toho je. A s účtenkou to tady je od Ježíška. To bude asi tím, že jsi to kupoval ty. Já jsem tu kupoval, to si nepamatuju, to muselo být někdy hodně dávno, dva dny zpátky aspoň. Hej Bertík, kamarádi, od toho střihu, zaber Bertíka, teď žere poslední kousek. Od toho střihu, kdy měl tu klobásu, tak je to kolik? Tak 3 minuty? No. Hej, a to bez srandy. On normálně celou tu klobásu sežral. On normálně celou tu klobásu regulérně sežral. No to je nádhera, takový 3 druhy povlečení, jo teda. 180, 140, jo tohle je na celou postel a tohle na to. Miláčku, nejkrásnější darek, já jsem musel být tak hodnej, protože máme povlečení roztrhané od psu, jsou tam díry, jedno je myslím pochcaný ještě odštěňat, no nádhera. Každopádně, teďka mi prosím dej kameru. A je tady jeden dáreček, o kterým nevíš, miláčku. Jeden dáreček, o kterým nevíš. Který pak to asi bude. My jsme se na něčem domluvili. Já vím, ale jeden je tady, o kterým nevíš. Žádný pouze praktické dáreček. Já vím, lásko, jeden dáreček. Stalo to pár kaček, nebylo to nic drahého. Je to fakt jako blbost, fakt je to blbost, takže zkus ho najít. Tak to bude ten pytel, co stavil z fitka. Ten pytel, co jsem stavil z fitka, tak ho prosím senka pojď dát. No víš co, počkej, on je celkem těžký. Vem kameru, já ti ho podám. Vem kameru. Já už jsem do něčeho šlápla. Babičce a dědečkovi. Hej, co tam děláte? Co tam děláte? Buďte hodný, parchanti. Počkej, tohle teda naše, má to dát někam vedle, nebo to necháme tady u stromečku ještě? To si pak dáme nahoru. Dobře, to taky nechám tady. To tady můžeme nechat třeba z dětská, to. Nemusím. Náraček, mě. Takhle balí Kája vánoční dárky. Jak Kája? Zaškrkaný, tak je to hezčí. Tak, zaberně. Takže kamarádi, já už jsem něco tady k tomuto dárku říkal, takže vy v následujícím videu budete moci vidět, co to je, budete moci vidět Peťulku, jak to rozbaluje. Takže sledujte, zatím se mějte a ahoj, čau. Kamarádi, pokud jste viděli předešlý video, tak jste mohli vidět ten závěr, kdy jsem vlastně Peťulce předal dárek, o kterým nevěděla a i hned jsem přehodil kameru, aby Peťulka nemohla mluvit, protože já vím, že ona, co tam je a tohle a tamto. Takže mezi posledním videem a teďka tímto střihem uběhlo tak 3 vteřiny a miláčku, lásko moje, máš tady dáreček. Ty prosím tě, vem teda nůž nebo nůžky a poslouchej, rozbal to hodně opatrně, ať nesmí. Co? No, uvidíš, co tam bude, ale musíš to rozbalit fakt hodně opatrně, jako neabys do toho bodla nožem nebo něco takového. Možná v tom je něco živýho. Rozbal si to, jak chceš, ale
Co? Ano, další štěňátko. Musíš to rozbalit hodně opatrně. Já se těším. No Bertičku, co pak tam asi bude? Vydáte další kokina, že? Potvory. No už nedostanete. Kde je Snoopin? Tady je Snoop Dogg. Tak, a dívejte se kamarádi, tady ty zbytky dárku. To je pro děti a pro rodiče a tak dále. Tak miláčku, máš nějaký tipy, co si myslíš, že tam bude? Nevím, nějaký vycpanej medvěd, tady lze nějaká klupatina. Vycpanej medvěd. Nějaká kožešinka, no tak já jsem si přála takovou tu deku z té merino vlny, ale to teda asi nevypadá. On to pokcal! Bertiku! Bertine! To je kus debila, ještě že teda jen... Bertiku, pojď sem. Dělej, jdeme ven. Jdeme čurka, to je kus debila. Ježiši Kriste, Bertiku, pojď! Bertine! To je debil. Jesus Christ. Ty vole, když jsi doma na posledce, pojď Bertiku, jdeme čurkat. Šupej, jdeme. Bertiku, miláčku, ty vydrž. Bertiku, jdeme čurkat. Pojď. Pojď, jdeme. Tak, a zůstaneš ruku tady. Snoopy, ty pojď. Že co, lásko? Tak to když tak utři nejdřív, však máme čas. Já to stopnu, utřeme to. Tak jste to mohli vidět, normálně pes mi pochcal dárek. To se jen tak nevidí. Takže no, pojďme kam. No, náš den tak i začínal, jako jo? To začalo tím, že nás zbudil blíjící Maxik. No, Maxik dneska blíl. Pak to pokračovalo dál, tím, že se pobudil Bertík dvakrát v kuchyni. Potom Kája, a přitom... potom přišel Kája z práce, tak jsme si chtěli rožnout stromeček a zjistili jsme, že máme překousat. Jo, ale spravil jsem to, kamarádi, spravil jsem to. Ne, ono to vyšlo. Pak jsme si sedli do obýváku a zjistili jsme, že rozkousali psi křesla. No jako je veselá, jsou Vánoce, a co bychom tady bez těch miláčků dělali, že ano. No je to kus ocasa ten Bertík teda. Ty vole. A kdy on se naposled doma vychcal, tyjo, to už je hodně dávno. No takže, tak tohle byla taková malá kulturní vložka, kdy teda Bertík mi pochcal dárek, ale my budeme pokračovat kamarádi dál v rozbalování. Tak, já jsem tedy dárek radši přesunul semka nahoru. A teď si ho teda dorozbalíme. Omlouvám se za ten bordel, psi tady terorizujou všechno. Tak si to pojď dorozbalit, miláčku. A podíváme se, co tam je. Ty lumpeku. Co myslíš, že tam je teda? Nevím. Nějaký přehoz asi. Skoro se to trefila, ha? Deka, přehoz. Deka, deka, tlon. Tam je celý. Chvíle napětí. Jak zvedl tu nohu, parchant, je. Bobičku, co si myslíš, že tam bude, co? Dejzinko. Bobičku. No je to chlupatý. Panička si dává záležet teda. Tak já to nechci prostřihnout. Správně. Tady se budou sepat vysátka, i to nebyl dobrý nápad. To nevadí, vysajem. Asi do věží. Absolutně nevím, jak je to zabalený. Co to je? Nějaký bílej kus hovna. Jaký hnědýho? Počkej, co hnědýho? Otevř to, prosím tě. Bude nějaký plíšák, to má čumáček. Otevř to. Já bych říkal, že spím sama, tak mě... Jak se to nafukuje? Jak se to... Co jsi říkala? Že mi určitě koupil medvěda. Ježišmarja. Jak se to nafukuje, to je mazec. Ježiš. To je mazec. Ježišmarja.
Ona ani nezvedne. Já musím jít dál, Váňa. Já tě ani nezaberu normálně celou. No co to je, kluci? No co to je? Hele, jako krásný, uvědomíš si, že se nám nevleze do pračky? Že se nám nevleze do pračky? Ale vleze, když jsem jakým malým sáčku byl, že jo, Dejžinko, že jo, Snoopy, že jo, Boku, co děláš? Že jo, Maxičku. Máš kámoše? No protože jsi přece furt stěžovala, že chodíš usínat sama, že já streamu nebo koukám na filmy. A co jsi říkala? Miláčku, co jsi říkala? No že se nemáš ke komu přitulit. No, tak tady je Méďa, jak se bude jmenovat? Karel. Karel, počkej. Karle. Karle, těší mě. Těší mě, Karle. Těší mě. Hodný Karel. Je trošku velký, že? Ale je větší než ty? No jo, je. On sedí. Já ho ani nezvednu, ale mě bolí ještě to. Karel! Už jsi měla ke komu tulit, miláčku. Aby se směla ke komu večer tulit. Když já náhodou budu streamovat nebo něco, tak tady je můj náhradník, na kterýho nebudu žárlit. Vezmeš Karla. Vezmeš Karla, přesně vlastně to je od Ježíška. Vezmeš Karla, přitulíš se k němu, opusinkuješ ho, no, a bude veselo. Kurva. Akorát má nějaký tenký nohy, ne? Asi nedřepuje. Má jako hlavu zdeformovanou. To on se ještě dofoukne určitě. Počkej, co má s tím ucha? Ne, to je dobré. Má nějaký menší ucha, ale to je dobré. Karle! Karle, ahoj! Vítej do rodiny. No, tak jo, necháme Karla Karlem a jdeme uklidit a koukat se na pohádky. Kájo, čau. Čau, Kájo. Kájo, ahoj.